Číselný obor 0 až 100, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání, prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Na ose přeškrtněte tolik kuliček, kolik jste jich odečetli. Zvětšená část číselné osy, tak odčítání čeho? Tady 64 minus 6, 84 minus 6. 94 minus 6, vidím, že tato část, kde je vlastně 14 minus 6, 14 minus 6, 14 minus 6, a těch 6 ještě poškrtám. 4 do desítky, 2 potom, 4 do desítky, 2 potom a 1, 2, 3, 4 do desítky, 2 v nové desítce. Tak, kolik bylo 14 minus 6 rovná se 8, čili tady to není 14, ale 64. Tuhle desítku jsme rozbourali a dostali jsme se do té předcházející desítky 58. 84. Zase dostali jsme se na desítku, a tu jsme rozbourali. Dostali jsme se do té předchozí desítky. 78. 94 bez 6, 94 minus 6 rovná se 88. Tak, jdeme na číselnou osu. První příklad. 65 minus 7. Co nám pomůže? 15 minus 7 rovná se 8, takže schválně. Bude to 58. Bez 1, bez 2, bez 3, bez 4, bez 5, bez 6, bez 7. Výborně. Jedeme dál. 86 minus 9. Zkuste si vzpomenout na 16 minus 9.

Rovná se 77. Tak, ukázali jsme si na číselné ose, ukázali jsme si, že si můžeme pomoci příklady do 20 a teď už záleží jenom na vás, jestli se to naučíte a budete to správně používat.